Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replay ze hry World of Tanks, tentokrát mapa Útesy a jeden pětkový středňákový samuraj Chinookai celým to jménem. Dobrá, tenhle ten stroj, recenzoval jsem ho nedávno, odkaz naleznete v popisku tohoto videa. To až tolik nenabízí, kromě dobrého děla, což se nepotvrdí ve spolupráci s mýma rukama. No ale když jste trošičku šikovnější, tak z toho tankčíku jste schopni lecos vymáčknout. On není nějaký super rychlý, 38 km za hodinu, to je takový středně pomalejší středák. A jeho 75 mm, na ní je někdy extrémní spoleh a někdy prostě vůbec. Teď zažívám tu pasáž, kdy na ní se nelze spolehnout vůbec. Pak ale jakoby trefuje všechno, co potřebujete. To je 67, jednou dostane a po druhé to ještě zkusím a najednou to tam jakoby zapadne. Alfa 125, takže je to o něco více, než jsou ty klasické rychlopalky na těch pátých týrech, které dávají za těch 110. Co samozřejmě čekat od Chinookaie, no tak je to Japonec, takže absence pancíře, prostě odrazíte spíše jenom něco pásy nebo někam do mantletu, ale jinak nic. Máte ale skvělé sklopení děla, jak říkám, na to dělo je spolehnutí, určitě na tu střední vzdálenost se s ním dá bez problémů trefovat nějaké ty weak spoty, ale bavíme se tady o týru 5, takže berte to s určitou dávkou rezervy. Ta mobilita, jak vidíte, není to žádná hitparáda, ale stačí to, řekněme, na nějaké to obtáčení těch tanků těžkých, jako je KV-1, takových těch opravdu nepohyblivých. Vy směrem dopředu nejste rozhodně rychlíci, ale co se týče otáčení, tak tam nespatřuji nějakou velkou, nějaký velký nedostatek. Pokud sáhnete pak po goldech, tam je myslím, že penetrace 155 mm. Jezdíte proti sedmičkám, takže sami si to vyhodnete, jestli je to dost nebo málo. Samozřejmě proti těžkým tankům zepředu by to mohlo být už častokrát málo. A také, že je, vy prostě nesmíte jezdit proti nějakým Tigrům 2 a proti Tigrům 2, proti té 29, proti Tigrovi 1 jsem chtěl říct. A proti nějakým ojkům, oni a já nevím co, prostě to není vaše úloha. Ale samozřejmě je to poplatné té rychlosti, té mobilitě, která prostě je, řekněme, do jisté míry omezující. Já se tady šplhám na ten kopec záměrně, chci za prvé snipit, za druhé chci prověřit, jestli tady někdo nezůstal, za další, což už teď vím, že nezůstal, a za další je tady vidět, že možnosti na té 34 jsou velké, navíc ten strom mě kryje od toho, abych se spotl, a podívejte se, jak solidně rozdávám to poškození, té 34 dostává pěkný čout, až teď si zacouvá, teď se teprve samozřejmě spotnu. Nespotnu? Zvláštní. Tak spotnul jsem se už. No a PZ4, samozřejmě nechci se nechat trefit a ani od té T67, takže přes automatiku na PZ4H, druhý tank zničen. No a T67 to je určitě stroj, na který si musím dát pozor, on s tou jeho rychlopalkou daleko rychleji zaměřuje, má prostě vůbec to lepší chování děla. Takže jedu si pro něj, v Chinookaie to není úplně ono, nebo úplně správné označení, jdu si pro něj, protože to může evokovat, že nějakým způsobem stíhá ten nepřítele. Tady mám ale to štěstí, že tady v tom, řekněme, useknutém údolí není kam utéct, kromě samozřejmě vody, tak když se bude chtít utopit, tak 67, nebudu proti. Takže musíte být důkladní, nespolehejte na to, že tady jakoby není. Víte, že on na to spoléhal, už si říkal, že nepřijedu, a přesto ho Super Kravaťák zklamal.
Ono jde o to, že on evidentně netušil, jak Chinooka je pomalý, přitom jsem jel rovnou sem a i tady z kopce prostě jsem nějakou tu rychlost nabral, i tak mu to v té T67 se připadalo moc dlouho. A nedivím se mu, skutečně mě by to také připadalo dlouho. Už bych v té rychlé T67 myslel, že soupeř už tady musí být dvakrát. No nicméně, vydrápal jsem se zase nazpět, přebím Gold, protože proti sobě mám Churchilla a T1 Heavy a zkrátka nehodlám si dovolit vůbec nějakým způsobem, řekněme, hazardovat s tím, že bych o tu bitvu přišel, ale hlavně zkrátka těch 124 mm penetrace, nemusí to být ideální, abych probil veškeré střely, já jsem papírový, nic neodrazím, musím se spoléhat na kamo, musím se spoléhat na nějaké, řekněme, schopnosti toho dělat, na skupení dělat a tak dále. Tady jsem vystřelil úplně zbytečně ten gold, samozřejmě, jak jinak. Spapala ho skála. Nebude to jednoduché, ale musím si nejprve poradit s těmi těžkými tanky a doufat, že artilerie, zejména ten Bishop, mě tady neodmění nějakým polibkem. Tak zaměřuji si, to zaměřování není některak krátké, to opravdu ne, ale nakonec, když doměříte, tak i trefíte, to je jedna heavy. Tak hezky jde trak na Churchilla. Ovšem tady jsem neměl střílet do pásu, ale měl jsem střílet na věž, což mi dojde možná tak za další 4 vteřiny, ano. Na 400 metrů Churchill jedna, když nemá binu, nemá mě šanci spotnout, navíc takhle přes to křoví, respektive přes ten strom. Vidíte, že jsem resetoval cap znovu, takže jsem ho trefil. Tentokrát už jsem jej asi netrefil. Zatím 4 killy, ale zbývají mi 2 goldové náboje. Jdeme na to. Hlavně se nenechat spotnout, protože artilerie by okamžitě šla po mně. Neříkám, že Bishop by mě měl na ránu, i když i to se může stát. Grille, to by mě sundalo určitě. Tak, Churchill. On tam musí mít nějakou strašně špatnou posádku, protože vidíte 251 metrů a on mě ani neviděl. Goldy jsem vypotřeboval v, řekněme, pravý čas, pátý kill, no a teď se zařídit proti artilerijím. Chinookai a vůbec v těch Japoncích je to vždycky ošemetné. Vy prostě nemůžete jako nabídnout nic kromě v podstatě toho děla. A teď už bych měl radši vystřelit, protože Bishop ten musí mít nabito. No, já myslím, že to bylo tak o 2 vteřinky a už by střílel a hlavně už by měl určitě zaměřeno. Ale jak říkám, myslím si, že by mě nedal na ránu, to by opravdu musel trefit hezky. S tím Bishopem ty damage jsou okolo té stovky, 120, 130 víc ne. Ale zase rozdáváte často, že střílíte každých těch 11 vteřin. A střílíte přesně, pokud máte dobrou posádku, tak určitě přesně. Takže válečník 6. kill, no a jdu si pro grille. Pojďme si říci, co dělat v takové situaci. V takovéhle situaci určitě jet v, řekněme, křovíčkách, přesně jak tady píše Vespe, drive in snake lines. Buď to tak, anebo prostě se snažit skrýt v těch křovíčkách, nejet si na pána takhle hloupě, protože pak se může stát to, že grille vás sesmahne za 309 a vy máte oči pro pláč. Tak tedy útesy pro Chinookai, sice tankista hrdina, velká ráže válečník, ale to je tak všechno, to nejdůležitější vítězství se nekonalo a to všechno díky mně, hezký 1666 poškození a 6 kilů, ale rozhodně smutné oči pro tohle samuraje, zkrátka samuraj byl poražen a grille nakonec vyhrálo nepříteli. Bitvu 18 000 kreditů vyděláno i přes tu střelbu goldy, 29 výstřelů, zásahu 20, průstřelu 17, to dělo můžete používat opravdu na ničení budov, na zkoušení té střelby, na střelbu naslepo, protože těch nábojů máte dostatek a to dělo střílí hezky rychlopalně, takže je to možné s tím takhle tu střelbu opravdu zkoušet. Ovšem, často se to nepovede a vemte si, že tohle to byla bitva, kdy jsem byl top tier a přesto spousta střel se neujala, i když jsem trefil. 1666 poškození
ani ne polovinu z toho odsnajpeno, takže dá se říci, že to nebylo takové haluzácké z nějaké dálky srabácky, ale určitě se to dalo zahrát lépe, hlavně ten konec. Jinak tenhle ten samuraj určitě ukázal své možnosti, ale musíte to hrát hodně opatrně a i když jste top tier, tak neustále musíte být zalezlí jako krysy, neustále musíte se někde krýt a doufat, že hněv nepřátel se neobrátí proti vám, protože pak jste na tom hodně špatně. Dobrá, tak to byl smutný samuraj na útesech, ale přesto doufám, že se vám tenhle replay líbil, pokud ano, budu rád, když dáte like, případně budete toto video sdílet nebo dáte mému kanálu odběr, no a já se budu těšit u dalších replayů, recenzí nebo návodu z vodka. Mějte.